Gentlemani, máme sebou nosiče deštníků, výborně. Poprosil bych paní Zlatohradovskou, pana Petra Štěpánka, a sem na ten volný plac bych chtěl vylákat Karla Poborského a Jose. A Karle, tady za dveřmi je ten balon a je tam fixka. Máte balon a fixku, Karle? Karle, tady balon fixka. Pojďte na klientu sem. My teda úplně nevíme... My teda úplně přesně nevíme, jestli v této koncentraci dámu to zvládneme, ale jdeme na to. Karle, neříkejte mi, že budete kopat s deštíkem, to jako tomu nevěřím. Ne to vůbec, tak. Přátelé, na symbolické připomenutí toho, jak to začalo, jsou tu vedle sebe protihráči toho legendárního zápasu, Jos a Karel, 1-1, Kamerun, Česká republika. Tak, máme tu míč, na který bych poprosil Karla, jestli by... vyvedl svůj autogram, protože tento míč, přátelé, pocestuje do Afriky a budou s ním další kluci, další generaci hrát další zápas. A teď teda si nejsem úplně jistý, on ho někdo chytí a do Afriky budu muset poslat ten záložní. My jsme jako mysleli tamhle tím směrem k tomu hlavnímu autobusu, Karle, ale nevím, jestli někoho netrefíte. Tak... Symbolicky mají všichni kameramani, fotografové, mají záběr Karla Poborského a Jose. Já teda bych doporučoval, vy co stojíte s něm tou hlavní autobusu, udělejte mu uličku, ať to není nějak úplně... Jo, tam pan ministr s ochrankou, vítám pana ministra Lipavského, ocitá se v ohrožení. Střelby taky internacionála našeho. Bude to ukázka fotbalové diplomacie. Nahrávka, byla tu nahrávka pro vám, pane ministře, a děkujeme. Posunutí do Afriky obstarajeme Lipavský, děkujeme za díky, to. Díky, Karle. Tak, a teď pozor, přátelé. Teď bych si jako poprosil... Ještě ne. Lucie, začnu u vás, protože tam v tom dešti jsme se neviděli. Máte natrvalo gorily z Pražské zoo v srdci, že jo? Já mám pocit, že se patřím. Já jsem od samého začátku, tady byla jsem k motru, nádherný gorily moji, a strašně se mi líbí Richard, musím se na ně podívat, jak se má. A jsem šťastná, děkuju a vážím se toho, že mě pan ředitel pozval, protože podpořit takhle úžasnou zoologickou zahradu je mi ctí a jsem na to pyšná. Děkuji za to. My moc děkujeme, Lucie, že to takhle máte. Lucie bude nejen stříhat pásku, ale dokonce, bacha, bude přístup knihy ve 14 hodin předčítat z gorilých pohádek, to si nesmíte nechat ujít. Já to vysvětlím, že Lucie už četla gorilí pohádky, naspívávala písničky gorilí, tím nám pomáhala financovat ty naše úplně první aktivity v Africe. A ty pohádky teď byly i přeloženy do jazyka Bajue, takže Lucka to nebude číst Bajue, ale bude číst kapitolu o tom, jak k tomu došlo. Děkuju moc, Lucie, sbírejte síly, Bajue by to bylo těžké, pošlete prosím mikrofon dál, tam mám ty své oblíbené hrdiny z té předchozí sloty, paní Zlatu Adamovskou a pana Petra Štěpánka, dobrý den oběma. Dobrý den všem. Dobrý den. Já jsem pevně věřil, že přijdete. Pochybovali jste byť vteřinu, když přišlo to pozvání, že je třeba ten příběh zakončit, který jsme spolu načali? Nepochybovali samozřejmě, že ne, jsme tu zase rádi, ačkoliv prší jako tehdy před 3 lety. A já tu mám sebou dokonce takový důkaz toho, že to opravdu 3 roky trvalo. Je to moje vnučka, někde tady je, Klárka, která se narodila měsíc poté, co jsme tady pomáhali kukat na základní kámen toho pavilonu goril. A takže ona bude takovým lakmusovým papírkem toho, jak ty gorily jsou a poroste s nima. Petře, půjčte si mikrofon klidně, vidím, že se nadechujete. No já se chci strašně poklonit tomu, co tady dokázali při tohle, protože za 3 roky postavit tohleto, to je prostě zázrak. My bychom měli do Guinnessovy knihy rekordů, protože všichni víme, jak se pomalu u nás staví pan primátor. A už se zase špičkujou. To není špičkování, to je pravda. A jsem doopravdy hrdý na to. A my jsme to už tak malinko proběhli, ani netušíte, co vás čeká. Je to fantastické.
Takže kdo se nemůže dostat do rezervace čap fyzicky, takže tady si to myslím užije na plný pecky. Takže vám přeju hezkou zábavu a hezký den. Děkuju moc paní Zlatě Adamovské, Petru Štěpánkovi, Petře. No, paní Blavínko a s panem primátorem už mluvili, to znamená, oni mají odmluveno, budeme od nich potřebovat jenom střih. Chcete říct větu před tím chvějící se rukou? Ať se tady nové rodině gorilí strašně moc daří. Děkuju a půjčte to i panu primátorovi. Ne, já už bych dodal, takže dobrá. Taky spoustu spokojených návštěvníků. Děkujeme. Tak, teď je ta správná chvíle, kdy budeme rozdávat nůžky. Slečno, prosím, uhnu samozřejmě, nebojte se. Tak, přátelé, chci vám říct, že ty obleky, v kterých zde zaměstnanci zoo fungují, jsou z originálních afrických látek. Tak, nakupoval látky osobně i Karel Miroslav Bobek. Nebojte se, nestane se nic, co byste neviděli. Já bych poprosil pana ministra Lipavského, když tak se zúčastnil kopem. Co kdybyste se přidali ke střihu, pane ministře? Jestli to není v rozporu s protokolem. Máme pro vás nůžtičky, deštník tam nechte. Dostatečně dlouhá páska, ano, vypadá to nadějně. Jenom při tomto množství střihajících se osvědčila metoda, že je třeba to odpočítat, jo? To znamená, tam, kde... Dobrý den, pane ministře, vedete si sebou podporu. Dobře, ale slečna teda se tváří jako, že tu není, což nevadí, uhneme. Tak, všichni fotografové a reportéři mají dobrý záběr? Mají? Tak, připravte se, 3, 2, 1, stříháme! Kdo má ruce a hlasivky, volá hurá! A Lucie si ustříhla ještě na rezervace, ano. Dámy a pánové, nový pavilon goril v pražské zoologické zahradě byl díky dámám Janě Plamínkové, Zlatě Adamovské a Lucii Bílé a díky pánům Zdeňku Hřibovi, Petru Štěpánkovi, Miroslavu Bobkovi, Karlovi Poborskému a Janu Lipavskému otevřen. A ředitel si bere mikrofon a tak to má být. Já jenom řeknu jediné, zvu vás do pavilonu, pojďte tam s námi, prosím, ať rozdělají kolegové ty zábrany. Já povedu samozřejmě v čele hosty, ale pojďte hned s námi.